Ahoj všichni, já jsem Kačka. Ahoj, já jsem Jakub. To je Čuj. Vítejte na kanále Skvělá dvojka. Dneska jsme se rozhodli natáčet lifehacky, které jsme našli na TikToku. Jestli budou fungovat, tak to nevíme. Zkusíme. Čujka nám to možná pomůže. Bude nám asistovat. Tak jo. Tak jo, jdem na to. Toto jako to radši uvařím nudle a pak je předsedím, ne? To tam vůbec nemusím dávat, jo. Kdyby to viděli Italové, tak jsou z toho úplně natáčky. Oni nesnáší, když se malou těsto. Nebo tohle jako, to si pak nemůžeš utřít ruce. Nehledě na to, že když to děláš podle mě, tak si jako i tak umažíš ruky. No to jo. No dobře, když chceš mít asi vajíčko. Jenom žloutek? No. To bychom určitě neskoušeli. To vůbec nechápu. No, uděláš si důlek jako. To je vychytávka. Možná byla vychytávka. A stejnak ten důlek jako neudělal dobrý, když mu to vyteklo stama. Toto úplně zbytečný. Ano, vezmeš si kolik chceš salám. Víš, jak stačí to balení jenom prostě jako dát do sáčku a nebude ti to osychat, jako. Zlý vajíčka, že si oloupeš. A pak je upečeš, no. To už je asi jedno, jaký to má tvar. Tohle jako, proč? Abys měl pěkné čtverečky. No nevím. To s mým... sypat jak normálně lidí, ale moc se s mým štěstím bych to rozsypal úplně všude. A to třeba dělám někdy. Jo, tak to se dá, toto. Toto asi. To neklouže, ale toto zase jako podle mě pičovina, prostě stačí. Míň práce je vzít houbičku, vytřít to tou houbičkou a máš to hotový, než jako tam ještě dělat bordel s nějakým papírem. No tohle můžeme schválně zkusit. To můžeme zkusit, ano. Nějakou starou pánvičku tady najdu. Takhle, dodělanou. Vlastně sůl, soda. Žár. Pojďte papka. Tak to se bere. Pak se stane zázrak. Až tak, jo? Klidně. To musíme zkusit. Takže jo, teď si zkusíme lifehack, po kterém by naše pánev měla být nádherně čistá. Jsem opravdu zvědavý. Dáme tam trošku soli. Podle mě to teda vůbec nezabere. Trošku soli. Trošku jedle sody. Tak je to cipovina. Tak. Trošku jaru. Počkej, ještě přidáme jar. Ať jsem ho nekupoval. Jak to popatleme dookola celý. Je to z TikToku lifehack, takže takovou to bude mít asi váhu a sílu. Tak, teď bychom na to měli dát ubrousky. Tak, a zasmradit si celý byt octem. Udávají vinný ocet, ale podle mě ocet jako ocet. Co je jen? Navaluje se ti z toho? Tak. Dobré, a teď to necháme
5 minut působit a radši to ukončíme, nebo se moje kameramanka poblije za chvilku. To může... Takže jo, tak jsem zvědavý, počkali jsme pár minut. Borec to předtím jenom chytl, setřel to a bylo to. Da. Wow, to jsem fakt nečekal. Nádherně čisté. Jo, tolik asi zhruba špiny to pustilo. Tak tohle doma nemusíte zkoušet. Ježišmarja. To nebudem dělat. To nebudem dělat. Jestli se zjí málo. Však jsme u tebe, Ale takže můžeme to udělat. Tolik let tady Můžeme. to nebudeme. Hajzlíku spad. Se tam jde chladit kolu, jo. No. Ježišmarja. To se fakt nedivím, že je dnešní generace tak blbá, jestli prostě tohle to zkouší doma, jo. Mě by zajímalo třeba, jak na to ti lidi přijdou. Jako jestli řeknu, co budu dělat dneska. Hodím let do hajzlíku, tam do toho kofolu, tam ještě nějaký sáček, nebo co to je, papír, zapálím to. Hej, tak to jsou influenceři, oni se nedělají, že? Oni mají čas No, na to asi vymýšlet kraviny. Tím co A se ještě bavit, tady no. píšou, že se to naučila od své babičky. Jo. Co bych chtěl vidět. Co teda babička? Babička jí možná řekla, že vylívá Coca-Colu do záchodu a pak to uvolní třeba ty trubky, víš? Možná. Tak ona si vymyslela, že tam ještě zapálí do toho nějaký ten toaleťák, jo? Udělá si z toho šamanský rituál, dá tam led, protože Coca-Cola je lepší s ledem, že jo? A nehledě na to, že si zasmradí na týden celý byt, tím No, jak to jo. tam podpálila teď. Tak ne. A jim přeskoč to se nebudem dívat. No tak jak nám, že? Tak to je starý píči. To jo, to znám. A oni ho vylepší. Okamžitě. Nebo okoličky napravdu, to možná lidi nezvykají. To další. No, jestli ne. Ježiš, to je ta pičovina. Jo, když si chceš prostě vyčistit zuby někde na louce, tak si to takhle zdáš do toho blastru, nebo jak se to dává. Vyrobíš si gumáky pak, jo, když se tam potřebuje dostat. No. Jo, když máš nasraný v kuchyni, tak dáš si tam balonky. Jo, moc cukru je, tak tam dáme brčku a teď nebude cukrovat moc, paráda. Ani si dala tuto bačku, že nechce. To musím zkusit. No to No, jo, to je taky chujovina. Jo, jak pokazit houbičky. Ne, že by prostě 3krát sjeli po tom parapetu a učistili to. Ne, musíš zajebat se na 20 minut tím, že si ostříháš houbičku, setřeš to a stejně to nesetřeš jako dokonale. Ježišmarja. Nejsou silní. Když nejste silní, přivřete to, zničte si dveře. No, ty vám všechno vykapeš. No, 800 korun. No. Tohle vyplící No, vajíčko. to musíme zkusit. Zkusíme tak, jak Aha. to je. Jo. Wow. Gravitace přestala fungovat. No, Aha. Tak to nevím, jestli by mi chutnalo ještě s tím celozrným, no to jako. nebo s tím toustákem. Je tak jako bude tak taková Nutella, no, asi toto. Už si tam dal. A zase proč? Dáš si tam Nutellu a máš to samé. tak je pravda. A co ty zbytky, jako, co děláš s tím zbytkem toustáku? Tohle to. Jak tam jde prostě v tom rohu vidět, že tam úplně na to tlačili a tu kreditku tam bez tak za konce spíš dali. A to tomu nevěřím. To je nemožné. A to bychom mohli zkusit, že máme problém s těma pěčima, se tam Jo, tak zkusíš si teď narvat do zámku sirky, zapálit to.
Jo, to je jasný, že ty dveře byly přivřeny, jako to by se nepovedlo. Že? Toto musíme zkusit. S tím vajíčkem, jak si to očesnekovala. Jo. Jo, takže teď to zkusíme s česnekem oddělit, ten žloutek. To jsem zvědavý, jestli to bude fungovat taky. Protože si myslím, že to bude asi trošku praktičtější než samotná PET lahev. Tak, máme vajíčko? Jo, v lednici. V lednici. Za tebou. Další. Použijeme ještě misku. Spijeme vajíčko. Tak, teď si otřu prsty o to. Pořádně se otřu o česnek. Jestli to nebude fungovat. Tak. Kýho. Teď to nejde. To jsou sračky, ne? To vůbec nefunguje. No to vajíčko je na sračky, to je pravda. Tak děkujem teda, no. Takže pěkně, nic. no. TikTok to mělo, ale ty Nějaká nožky, no. Nebo na to nechtěla. To až někdy budeme venku, tak to zkusíme. Jestli si ohřejeme jídlo na plechovce tu nějakou. No zase vím, že ty si ohřeješ čaj, ale zničíš tu nějaká za 70-80 korun. To je taky pravda. To ten Není je lepší, lepší. není lepší si sníst toho tuňáka prostě, než si... A teď má plast v těch rajčatách, to nevadí. Začneme to vrtat. No kečup, no. No teda. Jinak proč? Toto To proč? nejde držet rukou, prostě No. to musí. Aha, Proč? Teď stejně mu to nepomáhá nějak. tak příště, až budeme škrapat brambory, tak na to vezmeme mají No, vrtačku. a do čeho chceš upevnit tu vrtačku? To ještě abys tam měla mezi jako... nohama to bude držet. To bychom jakože v zájmu vědy mohli zkusit. Tady toto. A to je tam jenom holá voda Jestli jako? se dostačí. Já myslím, že to je fake. No. Uvidíme, co zkusíme. Baterky. ne? Dobře, zkusíme to. Takže jo, TikTok live, jdeme roztáčet vodu baterkama. Nejdřív si ji napustíme. Jak to bylo, co? Teď tam máš dát baterky k tomu, Jedna na baterka to sklo. takhle, druhá takhle. A teď se začne točit, jo? Vůbec nic se neděje. Až teď. Málo. Přidej. Je to blbě, Micháš. Tak. A je to tam. Wow. To je neuvěřitelné. A to můžeme taky zkusit s tím. Vajíčkem. Vajíčka máme. Zkusíme. Mám to komentovat. Jo, takže komentuj to, klidně. Teď zkusíme ten žloutek odebrat pomocí pedla ve první s širokým hrdlem. Když to nepůjde, tak s úzkým hrdlem. Takže Co bude lepší? dáme si to trošku zmáčknem. Je tam, bylo tam. Oh. Ještě jednou. Ale jak ho tam chceš udržet? Nějakým způsobem, To? Jako nasaje to? jako na saje, pak se musíte přesunout nad umyvadlo Počkej, nevylívej to, a je to tam. Oh. Akorát, že je tam asi i půlka toho bílku, ale to vůbec nevadí. To se vsákne. Tak to chce zkusit to s tím uším hrdlem ještě. Zkusíme uši hrdla. Ten dám pryč. Jak to tomuhle jsem věřil, že bude fungovat, no. Něco se tam vyteklo. A je tam, akorát, že se rozbil. A je po něm. Takže Tak nic. tohle není moc praktický. To nezvládneme. Toto ne, to je na nás moc, to už je vysoká škola. Šíkám picneme. Zase proměně zdatná jak na blesk.
to můžeme zkusit taky. Tak, teď tady máme lifehack, jak navlézt mít na jehu za pomoci kartáčů. Tak. Tak. Dopěchneme. A nefunguje to tak, jak by mělo. Tak to zkusíme jinak. Máš blbý kartáček prostě. Já mám blbý kartáček, nebo oni mají blbý lifehacky? Je tam! Oh. Je tam. Klasickým způsobem to bude lepší. Okay. To byla cipovina. To byla cipovina. Jak to děláš ty? Já? No. Já to udělám tak. To já. Namočíme. A je tam. Jo, co je jednodušší. Takže jo, tady je trik, který prý způsobí, že nám nevypění nápoj. V mém případě pivo. Takže to jdem zkusit. Pořádně to potřepeme. Tyhle, cítím, to je natlakovaný. Nevím, jestli mám zkoušet to první, co tam ukazovali. Tak jo, to prej stačí zabouchat. Pojď vezmeme to radši ke dřezu, já tomu nevěřím. No, to nevypadá, že by moc pomohlo. To je jedno. A druhý trik. Protřepeme to. Pak máme dělat tohle a vůbec by to prý nemělo vypěnit. Ale vůbec. No, tak to bylo ještě horší. Tak děkujeme. Aspoň jsem měl důvod si koupit pivo. Další lifehack. Počkej, jelikož dneska byly samé sračky, že? Které nefungovaly, tak ukážem něco, co funguje. Jedna věc, která funguje. Zapojíte si mobil, dáte to sem. Tak. Přehodíte přes to, položit se. A už se nabíjí. Pohodička. Pohoda. A nebylo to ještě nějak jinak trošku? Ne. Tak a visí. A visí. A tohle je pro dnešek všechno. Jestli se vám video líbilo. Ještě raz. Tak a tohle je pro dnešek všechno. Jestli se vám dnešní video líbilo. Dejte odběr, dejte like. A vidíme se příště. Čau. Ahoj.